Stejně jako v minulých letech přichystalo kino Hvězda přilepšení pro školáky. V den začínajících pololetních prázdnin mohli vzít vysvědčení do ruky a uplatnit ho při zakoupení vstupného. Za jedničky byla sleva největší. Do kina se celé odpoledne hrnuli davy dětí, které se mohly pochlubit hezkým vysvědčením. Za samé jedničky je to až 40 korun ze vstupného, za jedničky a dvojky 20 a ti ostatní vlastně mají taky trošku slevu, protože ten film celkově dáváme levněji, než bývá zvykem. Je to prostě pro ně taková odměna, tak proto to tak berou a myslím, že se sem rádi vrací každým rokem. Letos padl výběr na tři filmové tituly. Tajný život mazlíčků, Fantastická zvířata a Kde je najít a pokračování české pohádky Anděl Páně. Ty filmy jsou naprogramovány tak, aby každé to dítě, každá ta věková skupina si přišla na své, to znamená, jsou to i filmy pro menší, i pro ty větší. A právě Anděl Páně 2 přilákal do kina nejvíce dětí. Na film se přišla podívat i Aneta se spolužačkou Veronikou. Holky chodí do 7. třídy na základní školu za alejí a za vysvědčení se nemuseli stydět. Měli jedničky a pár dvojek. Ve škole jsme měli filmový den, že každá třída měla nějaký film a my jsme byli právě obě dvě na Anděl Páně jedničku, tak se jdeme podívat na dvojku. Do kina přišli i školáci, kteří měli samé jedničky, třeba třeťák Martin nebo páťák Jaromír Zajíc, který na film pozval tři spolužačky. Měl jsem samé jedničky a za to mě mamka pozvala do kina na Anděl Páně 2, který jsem ještě neviděl. Já jsem samé jedničky a šel jsem do kina, protože je tady sleva a pozval jsem holky. Pro velký zájem chtějí organizátoři akci zopakovat ještě v pátek 3. února. Tentokrát s filmy Lichožrouti, Zpívej a Star Wars Story. Na tento měsíc jsou ale připravené i akce další. Už 10. února kino uvede očekávanou premiéru filmu Lego Batman. Kdo přijde v tematické masce, může vyhrát stavebnici. Příležitost budou mít i školy v rámci soutěže Pecka film, která bude vyhlášená 20. února. Téma 8. kola bude Červená karkulka 21. století.